Dámy a pánové, přeju krásný dobrý den, moje jméno je Melan Black, vítejte na mým kanálu a u dalšího dílu naší Let's Play série na hru Sniper Elite 2. Budeme pokračovat v našem příběhu, nevím kolik to má ještě kapitol, ale myslím, že jsme skoro u konce. Tak jdeme na to. On mě už někdo vidí, ty vole, nebo co, jako kurva? Samozřejmě svině jedny. Papá, hajzlové? Tak, hajzlové ruský. Tentokrát. Jinak opět, pokud se vám video bude líbit, poprosím like, koment, odběr. Ať vám neuteče ani jedno video. Ty vole. Ty si nedáš pokoj, ty šlapko. Ty vole. No nic, tak první ryb. Hnedka od začátku toto začíná pěkně, ty vole. Tak, a teďka pozor. Tam byl někde nahoře ten hajzl. Tak, vy svině. Ťapi ty, ťapi ty, ťap. Mě nelze najít. Tady nikdy byl nahoře ten hajzlo. Tak. Já si vás takhle obejdu, pokud to půjde. Nope. Tady to takhle nejde dobře tady. Plížením vpřed. Tak kde jsou ty kokoti? Продолжайте искать. Ау. Смотрите в оба.
Lehni. Dobrý, ale tank. To není dobrý. Má na sobě ten červený blbec nebo ne? A! Ty vole, jak mě mohl vidět ten hajzl? Hohohoho! Svině jedna. Tak to jsem nečekal, že se takhle rychle trefím. Tak, vy hajzlové. Ty krávo, on je tady. Kde seš, kurva? Tady seš, kamaráde můj. Ty vole. Kam zašel, ty vole? To je divný. To byl do uchu nebo co, ty vole? Ah! Tak pojď, ty hajzle. Ty vole, tak kde jsou? Ty vole, tohle bude těžký docela. Počkej, já si přebiju a budu se ti věnovat, vole. Tak, vy svině. By mě zajímalo, kde se zvali tady odsud, ty vole. Že by se jen tak random spawnuli. Найдите его!
Смотрите в оба. Видите, ночью. Продолжайте, не знаю. Tak kde je kurva? To nevypadá na hlávku? Tady je taky nine? Jo, tamhle jsou komedianti. Tak, ty hajzle. Nevím, kam koukáš, ty vole. Tak, to by bylo. Tímhle už si nezajezdíte, vy parchanti. Ty vole, já si ti tady produciruju, ty o mě nevíš? No hluši, tak to mě poser. Ah! Ty vole! No pěkně to začíná, pěkně ty vole, druhá smrt. A hezky do kouliček. Tak. Počkej, nemůžeš po mně střílet, když ji obírám, kamaráda, vole. Tak rána z minulosti ještě prej. Jo. Ty vole, co ty tady prováděli, ty vole? No hoši, to je nechutný, ty jo. Počkej, co? Hehe, debilové. A hezky do granátku. Ať máme trošku srandu. Ty vole.
Aha! Dva díky jednomu granátu, dobře, dobře, já. Hoši, jen si tam přitáč, vás postřílím na hromadu. Tak, to bylo po druhý a líp. Docela masakr tady mezi nima dělám, ty vole. Pozdělec. Je to byl nějaký velitel, nebo co? It wasn't much to go on, but it was enough. Tobin was a nerve agent, powerful and lethal. Ty ježiš, nějaký chemický vzorce, ty vole. Look at it, and your body shut down in all sorts of gruesome ways. Wolf was the architect of the plan, a chemical weapons specialist. He was helping the Russians fill the last of Germany's V2 rockets with this stuff. Takže to hraju to a budu se věnovat svým záležitostem. His final revenge. Killing Wolf would have to wait. Nothing else mattered now. I had to stop that launch. Sakra, ten mi utek. Lehni na hadra. Ty taky. Tak prej nic, to byl fake. Je tamhle na mě bliká, blikáček. Ty vole, já ho dostal. Hihi. Tak. To je takzvaně po druhý a líp. Ještě na něj spadly cihly, taky dobře, ty vole. Zalez tam. Ty vole, tam je ostřelovač. Zablikej pánovi, tamhle je.
Haha, hochu. Kde vás učili střílet, ty vole? Tady nikdo je nějaké hajzlo? Krásu. Tak, děkujeme za náboje, pane. Ty vole, tak ale kde je, kurva? Jo, on je až tamhle. Konečně, ty vole. Do mě zase vidí. Do třetice všeho dobrýho. Kurva, ale kde je nějaký průchod? Oknem nemůžu prejít, to se nedá. Nope. Tak. Tak zalez tam. By měl být ještě jeden, ne? Tady. Jo, až tamhle mám jít, kurva. Tak jo, tohle to asi bude všechno pro naši dnešní epizodu. Děkuju za sklídnutí, děkuju za lajky, za komenty, za odběry a uvidíme se.